Nazdar všem, zdraví vás Dave a vítám vás u dalšího Team Sonic Racing. Tak, koukneme se, kde jsme posledně skončili. Posledně jsme skončili tady, Grand Prix jsme dojeli. Grand Prix jsme dojeli, takže si tady dáme Survival Race a uvidíme, jak nám to půjde. Necháme si radši normál, protože tam to máme na jednu hvězdičku, to jsem si potom zkoušel, takže jo, tady si můžete vybrat nějaký boxy, to když otvíráte ty hovadinky, co máte za ty nějaký peníze vydělený, tak tady máte, že jo, při startu vlastně můžete využít nějaký svůj power up, takže race boost, takže si dám asi race boost. Můžete si upravovat kola, k tomu se taky dneska podíváme ještě k tomu, jakoby, jak to vypadá ke konci videa a zkusíme si tady teda Tailse, ať nejezdíme furt za ježka modrýho a uvidíme. Jasný, když máte třeba těžký auto, tak tady to vidíte, jo. Můžete překážky projíždět, aniž by vás to zpomalilo. Pokud máte speed auto nebo technický, nebo jak to tam je nazvaný, a nějaká abilita, co má to auto, tak se prostě zpomalí. Takže jasný, musíme vyhrát, aby jsme na tom byli dobře. No ani jednu jsme netrefili, jo. Tak jdem na to. Krása, hnedka ze začátku se s tím nebudem srát, prostě jdem do plných. Jo, a my jsme ten boost vlastně měli z toho, že jo. Z toho, víte z čeho, no. Z toho boxu. Je to návykový jako prase, to vám musím říct, jako. Fakt to chybělo na ty konzoli. To se nám nepovedlo, nevadí. Ošemetná situace, ale vybrusili jsme z toho úplně nádherně. Oh shit. Krása, pokračujem. Kraso jízdu. Oh, do prdele. Málem bylo po kraso jízdě. Ty vole, tak to byla těsná. Ná, tady máš zpátky. Máme tři boxy. A jedem ultimate. Wow, to jsme to teda ultimateovali jako prase. To jsme to moc nezvládli, teda ten ultimate proces, nevadí. Ty vole, tak ten slingshot, na něj jsem nebyl teď vůbec připravený, nedával jsem pozor, co to je. Jsme třetí, to není dobrý, když jedem survival race. Oh, fuck ne. No, aspoň jsme poslali orla směr první místo, no, náš tým je druhý. Co to je tohle za prasárnu? No je to jedno, protože nám to teďka ničemu nepomůže. Ne, ale trefil jsem ho. Ježiši Kriste, ty hovado! Tak jsme druhý. Knuckles je, ty hovado! No zase nebudou tři hvězdičky, protože si myslím, že musí kompletně celý tým přežit, jo. Máte tady různé jakoby výzvy při těch závodech, které musíte splnit. Pokud je nesplníte, tak nebudete mít hvězdičky, takže to můžete jezdit do nekonečna. A doufat, že váš parťák nebo AIčko teda takhle bude dost schopný, aby to neposralo a následně jste mohli. Ne, to byla chyba do prdele.
Koho máme za sebou? Oni jsou vzadu až. Sice první místo, ale ztratili jsme Sonika, takže nebudou všechny tři hvězdičky. Což je škoda, no, protože byl pátý ježor jeden. Jaj, to je ocas ten ježek. No, tady to přesně teďka bude. Sice jsme první, ale je nám to, víte co. No, prostě jenom jedna hvězda. To samý ty skilly. Samý ty skilly, co máte tady. Jsem udělal teda silver medal a tady jsem udělal ring challenge. To sbíráte zase ty. Teď nevím, jestli jsem vám to ukazoval nebo ne. No, nevadí, prostě tam sbíráte pouze kroužky. Tak a začínáme teda. Wheel Lagoon, takže tohle sice kolou jsme jeli, ale zkusíme teda hard. Nebudeme se s tím mazat. A pojedeme tentokrát, že bychom si vybrali jiný tým. Pojedeme za Amy. Ale dáme si nějaký. Hnedka je zpomalíme na začátek. Jedeme teda hard, takže to zkusíme, to bude pořádně svištět. Jedou, tady už teda pojedou tři týmy po třech, takže už bude 9 jezdců na trati. Není to maximální počet, ale už tak to je docela prasárna, i na ten normál, takže si zkusíme teďka hard a uvidíme, jak to půjde, no, snad dobře, no. Možná vám natočíme nějaký split ještě, uvidím, jak to půjde, ale online určitě budu točit potom, až dojedu kampaň, nebo co to je. No, už jsou tři týmy. No, to byl start jako ví, no. Někoho jsem sundal aspoň. Ghosty, vole. Jo, to je čau, já teďka se nejsem zvyklý. Ty vole, dobrý boost. Aspoň to bude mít trošku nějaký grády. Tady se nevyplatí jako v Mario i prostě to deal držet, jo, jakmile máte ten boost, tak se vystřelujte, jo, tady nemáte žádný nabité jako Mario Kart. Čím deal se smikujete, tím deal budete mít větší rychlost, takhle to tady nefunguje. Na, oh yeah. Ty vole, dobrá jako. Jo, to berete všechno, jasný, chápu, berete power upy. Co mě to hraje, ty vole? To jako má být, že nic nevidím, nebo co? Nein! Soniku, ne. Sorry. Eagle mě je na hovno. Ty vole, to je nějaký naspírovaný, sorry. Trefili jsme někoho asi, ne? Ty vole, kdo to je před náma, nevím, ale dobře to tam někdo zavdal. Jo, to je ten, ten je od nás, jasný. Ty vole, jo, tohle můžete házet dopředu, no nebudem první ani hovno, budem třetí. No, to asi na první místo nevidím, pokud to tam nebude rozházený. To nebude stačit asi. Určitě ne teda takhle, no, už to vidím teďka. Že to je v prdeli. No. Bohužel, nevadí, nevadí. Ale tak je to zase takový akčnější ten hard, jo, i když ono na ten normál to taky není jako zrovna
takový, že by to bylo nudný nebo něco. Expert Rifle, jo, jasný, no. Jste si otevřeli tu brutální. Tak a tady je nový kolo, Sand Road. Takže se na něj společně podíváme, dám normál, zase budu to střídat, jak budu mít náladu. Tak, to pojedem za Knuckles'e, něco mu šoupnem na začátek. Dáme si Lucky Rocket a jdem na to. Let's do this, ok baby. Earning credits, jasný, no. Prostě já vám to pak ukážu ke konci videa, až dojedem Grand Prix a tohle to možná to bude trošku delší videjko, ale nevadí. Protože se koukneme aspoň, co všechno to vlastně tam je v nabídkách. Kurva, jsem něco teďka hledal a nemůžu to najít. Takže možná slyšíte nějaký šuště, víte, co chci říct. No tak tohle je nová ta trať. Zatím jsme ještě nejeli, takže se na ní podíváme. Tak jedem za Knuckles'e. Necháme si jeden. Aspoň něco. Takže jasný, tady asi... Jo, můžete tohle můžete zase střílet dopředu, prostě klasika. Co tyhle kartové hry nabízejí. Hlavně, že Amy je teď první, že? A se mnou jela jak nemocná, ty vole. Wow, dobrý skočík. Nový nějaký slovo, skočík. Kam jsem to hodil do hajzlu? Jo, můžete to vzít i středem. Pěkná trať, zase trošku, wow, tady ty sivíně. Jo, sem nemůžete vjet, jasný, to vás pomalí, klasika. Tu je. Dobře to tady Tails jako poslal. Něco po mně jede. Pěkná trať, taková jednodušší, ale není špatná, jako jo. Tak, nadzvuková rychlost, teď to vezmeme středem, protože můžem. Ale tady u Knuckles'e mě teda přijde. U Knuckles'e mě přijde, že ten boost se tady nabíjí jako líp? Nebo jako víc? Ale je to asi jen můj dojem. Ty vole. To bylo těsný. Amy, ty svině. Škoda, že to nejde jak ve Speed Racer, jak takhle ve vzduchu, že bych ji odpálil někam. Další. Vypadá, že dominujem. Zatím. To vypadá, dámy a pánové, na krásný první místo. Je to tak? No, budem to střídat, jo, ten hard a všechno, ať to má nějaký grády, aspoň je to trošku jiný. Jo, Sonic byl až sedmý, to je prase.
Ty vole, kvůli, ještě nám to posere, ježek, ty vole, příště. Nechcem replay race. Tak co máme tady? Ring Challenge, tak se podíváme na Ring Challenge. Tady máte tři typy, jo, vždycky tady vidíte Sonic Speed Type, Tails je Technic Type a Power Type, jo, to jsou všechno, takhle jsou rozdělený, no. Nebo jsou tady čtyři týmy? Jo, vlastně, jo, čtyři, jasný. Ale na tohle potřebujeme... Ježka, protože potřebujeme Speed Type. Tady jde o to, že musíte brát kolečka, ring, vlastně prstínky. A když pojedete s Mikem a budete je brát, tak se vám stopne čas a můžete tuhle tu challenge nebo tu výzvu prostě můžete splnit. Pokud to nebudete brát s Mikem, tyhle ty kolečka, tyhle prstínky, tak jste v prdeli. Tak vám to prostě bude počítat čas dolů a v životě to neuděláte. Já už se s tím včera s prominutím prcal asi. No. No a tohle je prostě v hajzlu. Jo. To daleko nedojedem. On to je docela ne, že by to bylo těžký, ale trefit to přesně. Musíte to brát s Mikem a to je to ne... No, to bylo pěkný. To taky. Ne, tohle je v hajzlu. To se povedlo docela. No, a je konec, no, jako ono, ne, že by to bylo nějak těžký, ale musí to být precizně zajetý. Jako opravdu, že... Jo, musíte jich mít 400 a vždycky, aby se vám otevřelo, jakoby, ten achievement, nebo achievement, kecám. Aby se vám za to zpřístupnila hvězdička, tak to minimálně musíte zajet na silver, takže to párkrát prostě budete opakovat, než to trefíte, jo. Není to nic extra. Tak co máme tady? Další ring challenge, no jo, ale tak jdem na to, no. Vezmem si teďka Amy. Ta má vlastně tyhle kola neměla, já vám to všechno ukážu pak. Technický, když si vylepšíte technickýho. Když si vylepšíte technickýho, trošku mu dáte rychlost, tak poté tohle to bude dobře se s tím hrát. Tady zase klasika, jo. Tam teda bylo ukázané něco jiného. Ale tady sbíráme klasické prstinky. Do prdele. Tak nic. Ono je jedno, že je vezmete, ale prostě musí to být s Mikem. Ty vole, Amy, neblázni. Jsem si nějaký rozhozený. Jo, to by šlo. Budeme rádi, když tohle vezmeme. Blbej smík. No ale tak aspoň viděli jste jedno kolo, jsem rád, že jsem to jedno kolo vůbec jako vydoj. No, zase 400, no. Pak je možný, že v těžších, v dalších fázích hry to bude třeba 600, jo. A když nezískáte hvězdičku, nebo otevřete si tyhle ty bonusový stage. Aspoň podle toho, jak to vypadá zatím. Jak to je prezentováno. Co máme tady? Traffic Attack. Nevím, ale rozhodně se podívám, vezmeme si technickýho nějakýho, třeba tohle, čau. Je zase nějaká challenge, jakoby, uvidíme. Dle mého to bude projíždění těch takových, no a uvidíte sami. Jo, jasný. Musíte projíždět tamhle ty vpravo, abyste si vzali extra čas a musíte se vyhýbat těmhle těm šulinům
všude na trati, co jsou. Ježiš, tohle auto mě nebude sedět, už to teďka vidím. Nebo auto, no, veďme. A jak se jich dotknete, tak vás to roztočí, no a to je asi každému jasný, kurňa. Ty vole, tak tohle bylo těsný, ty vole. Verliba, nekecej. Ty jsem si všiml až teď. Jo, a samozřejmě jsou tady tyhle ty kokoti žlutý, no, který vám budou blokovat cestu. A budou se vás snažit jakoby samozřejmě vám to nějako zkazit. A pak jsou tady červený, ty, který přímo jedou do vaší cesty, jo. Tyhle jdou tak pozvolna. Ale ty červený tady v tom kole by se měly objevit, pokud je uvidíme, že jo. Takhle to vypadá fakt jednoduše na pohled, ale... Prdele. To ještě stihnem. No a tady jsou ty červený. No tohle už nestihnem. Ne. Škoda. Chabůtka. No, ale už jakoby tyhle ty challenge jsem si udělal, takže jsou jakoby otevřený, takže i ty hvězdičky za to jsou, protože člověk se pak nikam nepodívá. No, takže si tady dáme zase klasický Grand Prix, tady pojedeme 4 kola a ukončíme to Surreal'em, ne jako posledně Grand Prix, ať máme stage kapitolu 2 Time to Race hotovou. Takže jdeme na stage, čole. Tak co? Jdem na hard, ať je prdel. Ale berem si. Jako jsme ještě nejeli. S tímhle jsme ještě nejeli. A jo, no. Jdem s tímhle Karlem, no. Ať vyzkoušíme všechny, proč ne? Že jo, samozřejmě to chce. Samozřejmě to chce vyzkoušet úplně všechny. Ať máme... Ať to vidíte, jo. Tady je nová trať. Ice Mountain. Takže samozřejmě to musí být situovaný nějako do ledového toho. To byl start jak prase. Ježíš, ten je pomalej. Jaj, na hard, to jsme asi nevybrali dobře. A jedem nevřív vpravo, uvidíme. Na co nám tady je hromotlu, když je pomalé, jako to by mě zajímalo. Wow. Laser, ty vole, jo, zrovna laseru svýho, ty vole, to mě poser. Ten je pomalej. Musíme se držet ty stopy žlutý, jinak je nedožijeme a budeme tady na posledním místě. Wow. Tak dobrá prasárna. A ta ovladatelnost jim taky není zrovna nejlepší, ale nevadí. Tam nemůžem. Fucking. Ej, my pojď sem ještě, baby. Tohle nebyl dobrý nápad, tenhle ten prasák. A pak příští kolo pojedem vlevo. Jo, Amy je v našem týmu, haha. Aha, tak to byla smůla. Musím se trošku dostat dopředu. Sorry, Sonic.
No to je Metal Sonic, aha. Fuck. Dostali jsme nějakou mňuzičku. Ty vole, tak to bylo hodně těsný. Kolikátý jsme? Čtvrtý, ty vole. To je marný. Teď to je otevřený, teď bychom mohli rakety. Nic moc. No ty mý kolegové teda se předvedli. A vypadá to, že jsme na druhé pozici zatím. Ale nic moc. Jako tyhle ty hromotluci. Tyhle ty na sílu, co jako tam jsou, tak jako já nevím. Knuckles ještě dobrý, jo, má ještě takový docela to menší vozítko, i když oproti ostatním je taky to docela velký krám a někdo má rád tyhle ty silový typy aut, ale nevím, zatím jsem tady nepřišel na to, proč tady jsou. Tady máme obrácenou trať, jo, takže vlastně ji uvidíte z jiných úhlů, dá se říct, a náhodou to vymysleli docela dobře. Tady, respektive je to stejná trať, jo, ale vidíte ji úplně jinak, jako. No tak, co to bylo? Ježiš, nemluv radši, Karle. Ty hovado. Čau, vypadni. No, tady ty překážky vlastně může jakoby tenhle ten kurňa. Hromotluk jezdit rychlejc, jo. Ne. Mám spikes? Ne, kurva, to nepomáhá. Tady má ještě nějaký, dá se říct, alternativní ty, o, tady to vystřeluje dokonce, o, to jsem si ještě nevšim. Dej mi něco, Karle. Ty vole! Tak to jsem to posral docela. Ještě že se tady nedá vypadnout hnedka, jinak by byl úplně jasný jako. Ale aspoň to má nějaký grády, ty vole. Ej, mi jeden kurva. Jsi sedmá, já osmej. Jo, občas si všimáte, tak to má občas trošku dropy FPSek, jako trošku jsem to zaznamenal už. Hele, Soniku, choď do ryti, vole. Není, slingshot. Tu jo, máme dokonce tři orly, jo. Sorry, Knucklesy. To bylo dobrý ten. Mám ho. Haha, ta byla pěkná, ty vole. Dobře nám to Knuckles koupil. Ty vole, Jungangu, vole, jedu, vole.
To je tým, ty vole, jak... Tohle je dobrá zlichrovačka. Tak, teď to musíme nakopnout. Jedeme všichni tři, takže jsme zpomalili soupeře, což je paráda. Teď to neposrat jako předtím. No, to by mohlo dopadnout dobře. Druhý, šestý, čtvrtý. Ne, ty vole, zas ten náš tým, já se z toho poseru. Fuck, bocasové. No ale zeleným jsme trošku uškodili. Mám ten dojem, protože skončili sice první je Vektor, ale Silver a Blaze jsou poslední, bychom možná se mohli dotáhnout na přední pozici. O 7 bodíku ještě, ale třeba to dopadne. Co nás čeká, jaký závod nás čeká dále? Slingshot, Steady Team, jo, Charge, jasný, jasný. Jo. To není těžký pochopení. Bingo Party, takže to je taky nová trať, vlastně nová, viděli jste ten koncept, nebo tu, takový ten, jak jsme tam jezdili těma brankama v minulém díle, ale tady to je přímo závodní trať a za mě to je rozhodně jedna z těch hezčích, jako tady, nebo z těch lepších, jo. Napínavá, rychlý zatáčky. Připomíná mě trošku Rainbow Road z Mario Kartu. Z osmičky teda, takhle, aby jsme si rozuměli. Co to kurva bylo? Dobrá. Ty vole, excuse me. Jdem po červený, pak pojedem po modrý. Ty vole, to bylo těsný. Uhu. Tímhletím špekounem už musíte, ty vole, opravdu zatáčet dřív, protože ten handling je tady hodně takovej. Ty vole, ještě že ty spikes mám, jinak bychom už byli na kaši. Něco za mnou jede. Ty vole, tak proč ty spike mám, když to nezabírá? Dej mě něco. Ty vole. Tak to bylo těsný, zas opět těsný jak 9. a 6. No tak se na to podívejte, co já mám za kokoty, ty vole, v týmu. No ještě ten online už to úplně, už se úplně slyším, no to tam dám za video, tam dám 18+, protože to bude, to tady jsem beránek ještě. Ej mi, ty seš, jo vole, takhle mě zpomalíš, ty seš kravka, vole. Ne. Oh. Ne, ty vole, tlač to, Karle. Jsem druhý, no, to nám moc nepomůže. Ne, kdo chce moc, nemá nic, to si pamatujte. Ne, na hovno tohle. Dobře jsem je tady povypínal. Ty vole. Tady to je úzký, takže ty spike se tady docela hodějí. Soniku, pojď sem. Ne, ty vole, to bylo těsný. Ty vole, až šestý, jo. To mě poser. Všichni mě předjeli. Tak to jo. Kdybychom tady taky obsadili třeba první aspoň dvě místa za sebou. Myslím, že nás tohle háže suverénně na poslední místo, no, v šampionátu, ano. Takže se teďka musíme předvíst v tom posledním závodě, protože jestli se tak nestane, tak auf Wiedersehen. Jako bejt třetí. No, uvidíme.
Pink Spice. Spikes. Ne, zase tohle kolo. Ty vole, do prdele s tím. No, ten se ani nezvedne. Byla špatná volba závodníka. Budu to na to svádět a úplně mě to jedno. Nejsem zvyklý jezdit s těma typama. Chápu, že můžete namítnout, že to je ve skillu. Určitě trochu jo, ale když jste zvyklý brát zatáčky zrovna a nepřizpůsobovat se jakoby ještě předtím, tak vám to pak rozháže kecky, no. Co jsem to vzal? Ty, my jsme první, dámy a pánové. Hej, šulínci, vole, to čumíte, co? I s tímhle prasákem a jedem. Ujedem jim trošku. Žádný sraní s tím. Proč je s tím touhle, když tam ta je rychlejší? No. Kdo to je přede mnou? Už nikdo. Wow, kdo mě to tady probí? Ty vole, ten než se rozjede, ty vole, to je... No, z prvního jsme rázem čtvrtý, protože prostě... Prostě to je hra, no. Ty vole, co to je za speed? Mystery nějaký? Ne. No tak tohle se může stát jenom mě. Ani jedna, jo. Nikdo mě je na hovno, dámy a pánové. Na Soniku. Can it be? Jo. Trošku reťa, no nevadí. Ty vole, budem druhý. Druhý, čtvrtý a šestý. Ten teammate, ty vole, těch ajíček, to je klasa. Ale možná jsme se tím pádem dostali na aspoň druhý umístění v šampionátu. Uvidíme. Ty vole, 3.14 jako Metal Sonic, nebo Silver Sonic, to je hustý. Mě na trh o 4 sekundy. A tak on je speed type, no. Já jsem bohužel jenom power. Ty vole, nejsme poslední o 2 body. Nakonec o 6 bodů, takže to bylo celkem vyrovnaný. A rozhodně to přináší do hry teda tím pádem pro mě větší takovou zábavu, protože to bylo celou dobu vyrovnaný a vlastně jsme ani jednou nevyhráli, jenom o 6 bodů. Takže dáme si tady ještě poslední stage. Finish this or losing, jo zase. Spin out further than 15 time, fell track, jo. Ok, a tyhle pojedeme normál, tyhle ty. A dáme si speed. Dáme si speed type. Horns, jo, tady se jde dokonce troubit, to je mi novinka, ale tak to zkusíme schválně, jak se troubí. Pokud... Pokud se nějak určitě, ale nevím jak, jo.
Netroubí. Nebo aspoň nevím čím teda. Hold L2 jo. Aha. Ty vole, zase krabík. Mně se prostě s tím jezdí líp, no já si nemůžu pomoct. Je to svižnější, je to lepší pro mě, jo. Mhm. Nemá pro tebe nikdo boost. No tady to funguje tak, že prostě klasika, jo. Budete poslední v týmu. Tak vypadávat, jako, automaticky. Dobrá, jako. Zatím jsem poslední já, takže když se teďka všechno... Ty vole, to ta hra nestíhá, jako. Já střílím po svých. Amy, choď do ryti. Ne, kurva, krabík. Sonic, why? Ten čel vyloženě po mně jako. Hajzl ty vole, měl to. To jsem teda nezlá teďka. Pohoda? Ne. Musíme pomoct Tailsoy, abych s náma dojel. Jako vymysleli to dobře, ten první, co dělá tuhle tu čáru za sebou, tak vlastně když se za něm drží jeho pro spoluhráči, třeba v onlineu, tak je nabíjí, že jo, takže mají to dobře vymyšlený. Ty vole, tohle to, když vás vystřelí zatáčce, tak jste totálně v prdeli, jako nemá cenu nic dělat ani. Teď zpomalíme ty ostatní aspoň. Jo, tak pojďte, jedem. Ty vole. Nádhera, tak tohle se opravdu povedlo v týmu. Dimension Rift, jo jo. Tohle byla paráda. Že nám dojeli všichni tři první, protože za to získáváte i ten bonus. Tyjo, tady nebylo co řešit. Tak ještě než ukončím video, tak vám ukážu ještě to. Jo. Team Unlocked, se podíváme příště, Flames, Vinyl, jo. Tak, takže vlastně tady, samozřejmě online, local play, gaučovej split a tak podobně, a pak tady vlastně máte tyhle ty hovadinky, nebo dá se říct to, a tady si otvíráte různé věci.
Jo, třeba teďka jsem získal kola Sonic Spinners, jo, takže není nic jednoduššího, než jít do garáže. Mají to teda zajímavě udělaný, tady máte barvy a to. A tady máte, vyberete si Sonika. Tady už máte buď front, rear, anebo wheels, jo, nic jinýho. Zadek, předek a to, tak tady třeba wheels, se můžete změnit, ale musíte si dávat pozor na staty dole, protože tady to zase přidá defense, ale zase ubere řízení, jo. Tady jsou tyhle spin, jo, uberou boost, přidají akceleraci a top speed, no. Pak jsou tady tyhle, ty jsou docela pěkný, ale zase uberou boost. Toť asi, jo, můžete tady přidávat takhle tyhle ty věcičky všem. Musíte to nějak správně zkombinovat, abyste samozřejmě měli co nejlepší to. No a pak tady máte barvy, což je docela zajímavý. Můžete si udělat 5 kartiček na každým. No a pak tady máte tak tyhle namíchaný, jo. Můžete si udělat Sonika takovýhleho, jo, třeba. No, nebo si třeba použijete, ještě si tady můžete dát, jestli chcete brušet metal, že jo, jako úplnej metal, jo. Takže to je takový, pak jakoby, jo, nebo si tady vyberete, já nevím, barvy, který byste, jo, tady třeba pěkná. No, samozřejmě zas pak, že jo, to je docela hezky. Takový trošku jiný ježour. Jo, a zase, pokud chcete mít tmavší odstíny, nebo lesklejší, jo, do šeda, jo. Se mně fakt líbí tohleto, ale já si nechám Sonikáče. Tak jo, přátelé. Za dnešek to bude všechno. Já se s vámi loučím. A u příštího dílu se zase uslyšíme a uvidíme. Zatím se mějte a ahoj.